Dobré odpoledne. Odpoledne se nemoc dobře mluví, protože teda z hlavy se krev žene do žaludku po tom obědu, ale budu se snažit. Pan Tomáš mi velice nahrál. Mluvil o těch otrávených dospělých, jenomže ona ta otrávenost v podstatě začíná už opravdu velice brzo, prakticky po vstupu do školy. Já jsem občas přemýšlela, kde se vzalo to rčení, že učení je mučení. Slyšeli jste to, že jo? Vždyť je to proti přírodě. Jo? No, člověk dělá ledacos proti přírodě. Že jo? Nejenom to, že ničí dětem chuť do učení. Víte, příroda nám dala v podstatě dva základní mechanismy na přežití. Jeden z nich je stresová reakce. To je, abychom se opravdu mohli dobře bránit, když se cítíme ohrožení. No a ta stresová reakce, ta opravdu vnese sebou negativní emoce. Strach, vztek, napětí. A druhý ten mechanismus na přežití je učení. A ku podivu příroda spojila učení, alespoň teda u savců, s příjemnými emocemi. Podívejte se na ta medvíďata. Mláďata savců, když se učí něčemu, co budou potřebovat v životě, nevypadají stresovaně, ani náhodou. No, bohužel jenom člověku se podařilo propojit učení se stresem. Hlavně teda to školní učení. Víte, a někdy dokonce do takové míry, že když mozek rozpozná, ha, tohle je učení, tak se spustí stresová reakce, která automaticky tomu učení zabrání. Abychom tomu trošku porozuměli, tak si řekneme něco o mozku. Já si nemyslím, že by lidé schválně mučili děti tím učením, spíš si myslím, že to prostě je totální nedostatek informací. Nebojte se, nebude to vůbec žádná přednáška z neurofyziologie, nicméně o tom mozku si něco řekneme. Tak, to dlouhé dolů, to je mozkový kmen. Možná jste taky někdy slyšeli, že se tomu říká ještěrčí mozek nebo dinosauří mozek. A to proto, že vlastně ty dinosauři a dodneška teda ty plazí ještěrky nemají prakticky nic jiného, než jakoby ten mozkový kmen. No a jestliže tam není nic jiného, no tak jako nutně nás, nebo ty ještěrky a ty dinosaury, to muselo udržet naživu a taky to muselo umět dobře reagovat na nebezpečí. A prakticky totéž je u nás u lidí. Když se cítíme ohroženi, zejména fyzicky, tak šup, mozkový kmen to zařídí, reagujeme docela rychle a ani si vlastně nepamatujeme, cože to vlastně děláme. To uprostřed mozku, to je limbický systém, sídlo našich emocí. Nejrychlejší částí je mozkový kmen. Hned druhý v pořadí je ten limbický systém, protože jestliže je ohrožení, tak musí být rychlost. Každá vteřina prodlení by nás mohla zahubit. No a víte, ono se říká, že máme pořád mozek člověka doby kamenné. A nejčastějším ohrožením člověka doby kamenné bylo prakticky fyzické ohrožení. Což ovšem už neplatí pro nás, pro lidi 21. století. Co myslíte, že pro nás představuje každý den ohrožení? Když se tak ptávám lidí na seminářích, tak říkají stres, časový stres, že něco nestihneme. A důsledek, když něco nestihneme, je, že druzí o nás budou smýšlet, že jsme neschopní, respektive budeme třeba tak smýšlet i sami o sobě. Dá se říct, že je to teda ohrožení vlastní hodnoty. No a další ohrožení pro nás v běžném životě je ohrožení vztahů. No a jak to souvisí se školou?
V škole je toho ohrožení strašně moc. A to, co ještě jsem neřekla, je, že jakmile se cítíme ohroženi, tak vlastně reagujeme z toho mozkového kmene nebo z limbického systému a mozková kůra, sídlo přemýšlení, analýz, syntéz, poznávání, kreativity a učení je na druhé koleji. Z toho plyne, když se bojíme, nemůžeme se učit. No, v té škole je toho ohrožení habaděj. Není to jenom v podstatě to zkoušení, že jo, které si tak všichni asi pamatujeme, ale je tam srovnávání, a to veřejné srovnávání. No. Paní učitelky v dobré víře samozřejmě děti chválí, jo, a dávají za vzor. Vzpomínáte? Děti, podívejte se, jak to má Anička krásně napsané. Takhle má vypadat vzorná písanka. Výborně, Aničko. Chudák Anička. Protože právě paní učitelka sdělila, že všichni jsou horší než Anička. A to veřejně. A když není v mé moci být tak báječná jako Anička, tak Aničku budu třeba nenávidět, anebo minimálně jako to vzdám. Takže ohrožení ve škole není opravdu jenom nějaká šikana nebo křik paní učitelky, ale zejména tyhle ty sociální záležitosti. Škola je na tom bohužel hodně postavená. No, ale co ještě teda jako ve škole dál se provozuje? Nejsou tam jenom tresty, ale jsou tam taky odměny. Dostávat odměnu na první pohled není nic špatného, že jo? Kdo by nechtěl odměnu? Jenomže, co je odměna? Abychom si rozuměli, jakou odměnu budu teda jako mít na mysli, tak to bude odměna ve smyslu, udělej tohle, dostaneš tamto. V podstatě úplatek. Čili děti zatím vychováváme ke korupčnímu jednání velice záhy. Takže někde v zahraničí byl program pro sociálně znevýhodněné děti a měli tam hry, které rozvíjely matematické myšlení, a to hry velice zajímavé. A ty děti ty hry hrály opravdu, jakmile měli příležitost, jednak v těch hodinách, ale i před vyučováním, o přestávkách, po vyučování. No a protože to byl teda sledovaný program, měli tam taky psychologa, no a ten psycholog najednou si všiml, že v jedné z těch tříd ty děti přestaly hrát ty hry. Že je vlastně hráli jenom teda v tom vyučování, v těch hodinách. Tak ho to zajímalo a šel potom a zjistil, že v jedné třídě paní učitelka začala dávat těm dětem odměny za to, že ty hry hrály. Typněte si, v které třídě vlastně ustalo to hraní těch her před hodinou, o přestávkách, po vyučování. Bylo to v třídě, jako, kde se dávaly odměny, nebo ne? Tak, tam, kde paní učitelka začala dávat odměny, najednou klesl zájem o ty hry. Proč? No, jenom blázen by hrál o přestávce nebo před vyučováním, když to paní učitelka nevidí a žádnou odměnu nedává. Tak. No, a teďko si to vlastně trošku rozebereme. Začnu s motivací. Existuje motivace vnitřní, existuje motivace vnější. Z vnitřní motivace děláme věci, které chceme dělat, baví nás, jsou atraktivní, ale taky věci, které nám dávají smysl. Nemusí nás bavit, ale víme, že jsou to dobré, přijali jsme to za své. To je vnitřní motivace. Z vnější motivace
děláme ty věci, které v podstatě nás nebaví, nějaký smysl v tom extra nevidíme, nicméně děláme je proč? Abychom se vyhnuli trestu, anebo abychom získali odměnu. Takže dokdy takové věci budeme dělat? Dokdy hrozí trest, anebo dokdy kyne nějaká odměna? Ty děti v té třídě tu hru hrály ze začátku vysloveně z vnitřní motivace. Pak přišla paní učitelka s nápadem odměňovat ty děti za to hraní, že jo? A z vnitřní motivace se stala motivace vnější. Další příklad na odměnu. To bylo, myslím, v Americe. Na nějaké škole tam vyhlásili soutěž čtenářskou a kdo tam načte nejvíc knížek, tak, protože to bylo v Americe, tak dostane pizzu. Co myslíte, jaké knížky ty děti četly? Tenké, velká písmena, hodně obrázků, nejraději komiksy nebo něco takového. No a kolik si z toho tak zpamatovali? Moc ne. A k čemu tam ještě mohlo docházet? Všelijaké podvody, že jo? No, známe čtenářské deníky, že jo? No. Co vlastně se tou odměnou říkalo o tom čtení? No, milé děti, čtení není vlastně nic moc. My dospělí z nějakého důvodu, jako chceme, abyste vy četli, a jsme si vědomi toho, že vás musíme uplácet. Jenom blázen by četl sám od sebe. A tohle je poselství odměn. Když nabízíte odměnu za cokoliv, v podstatě říkáte o té činnosti, že není nic moc. A jenom blázen by to dělal sám. Kdo máte kolem sebe děti kolem 6. roku, které mají nastoupit do školy, tak víte, že ty děti se do školy docela těší. Pokud teda nejsou indoktrinovány zrovna teda staršími sourozenci, pokud nejsou zastrašováni příbuzenstvem, ale počkej, už ti to začne, nebo něco takového, že jo. A ty děti se opravdu těší na to, že se budou učit. To je prostě, jak jsem říkala, na začátku máme dva základní mechanismy přežití. Stresovou reakci a učení. No. A teďko přijdou do první třídy a paní učitelky, elementaristky, bývají docela takové jako laskavé osobnosti. Takže hned na začátku, hned první týden, vystartují na děti s hvězdičkami, včeličkami, červenými puntíčky, posléze jedničkami, ta prasátka, černé puntíčky a ty horší známky, to přijde později. No, aby se děti neodradily. Čili co každá ta hvězdička, včelička, jednička říká dětem o učení? Už něco víte o vnitřní motivaci a vnější motivaci? Takže poselství každé včeličky, hvězdičky, jedničky je: milé děti, učení není nic moc. Nikdo neočekává, že byste se učili jenom tak sami od sebe. My víme, že vás musíme uplácet. No. Trvá to tak v podstatě... Trvá to tak v podstatě 6 týdnů, kdy se z vnitřní motivace učit se stane vnější motivace a sběratelství známek. Děti se velice brzo stanou filatelisté. Zvláště odolné typy vydrží do Vánoc. Děkuju.